Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji. Děkuji učivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Mám pro vás tři dárky. První dva jsou v boji proti sexismu. Já jsem aktivní strašně v tomhle boji proti sexismu, tak takovou novinku do nového roku. Už se nemá říkat kojení a kojit, ale říká se krmit z hrudi. No, se smějete, je to nový nařízení v podstatě skoro. No. Budete říkat na krmení z hrudi. No je to krmit z hrudi, no. A pak se nemá se říkat mateřské mléko, taky sexismus, ale lidské mléko. By bylo jasný, že nekrmíte to dítě kozím mlíkem nebo něčím jiným. Takže to máte tyhle dva dárky zdarma. A třetí k Vánocům vám dá společnost Ozeta, to je ta, co mě oblíká. Každý, kdo má vstupenku na tuto show, každý, kdo si ji koupil a je schopný ji předložit, ať už v elektronické formě nebo jakkoliv, dostane 20% slevu na cokoliv v obchodě Ozeta, kromě výrobků, které jsou ve slevě. Nemůžete chtít dvě slevy, že jo? Takže nadílka jako hrom. Užijte si hezký svátky.